Já vím, jdu pozdě, omlouvám se, jak jsou teď ty prázdniny, tak jsem zkrátka trochu zaspal. No, nemůžu se zdržovat, protože za chvilku mi zajde slunko, takže vítejte u Expressu. Začátkem měsíce uvedl dopravní podnik do zkušebního provozu nové výtahy ve stanici metra Jiřího z Poděbrad. Jedná se tak již o 47. bezbariérovou stanici pražského metra, ale vůbec první na území Prahy 3. Bezbariérové zpřístupnění stanice metra Jiřího z Poděbrad tvoří dvě dvojce výtahů, které jsou navzájem propojené přestupní chodbou. Každý z těchto výtahů může najednou přepravit až 21 osob. Podoba horní stanice výtahu i její přesné umístění vyplývá z vítězného návrhu architektů Miroslava Cikána a Pavly Melkové z Aliéru MCA na revitalizaci samotného náměstí Jiřího z Poděbrad, která zde v současnosti už probíhá. Celková cena výstavby bezbariérových přístupů do stanice činí téměř 500 milionů korun. Výrobce vozidel Bozankaja již po třetí v České republice nedodá trolejbusy, se kterými vyhrál výběrové řízení. Poprvé to nevyšlo v prosinci roku 2022, kdy turecká firma vyhrála v Českých Budějovicích s modelem SVG. Zadavatel po měsíci soutěž, kde nabídla nejnižší cenu za vůz právě Bozankaja, zrušil, aby v opakovaném tendru vyhrála plzeňská Škodovka s vozem 33 TR za, na české poměry rekordních, 19,61 milionů korun za vůz. V únoru roku 2023 se obě zmíněné firmy sešly v Teplicích. Ty však využili zákonné možnosti zrušení soutěže, kdy v ní zůstane pouze jediný účastník poté, kdy z ní po půl roce firma Škoda Electric odstoupila. A poslední soutěž zahájenou koncem roku, tentokrát v Jihlavě, ve které dorazila opět nejnižší nabídka právě z Turecka, zrušil tamní dopravní podnik raději bez udání důvodu. Vítězství ve veřejné soutěži si Bozankaja uhájila alespoň v Praze, kde však již 3 měsíce čeká na podepsání smlouvy. Zatím marně. Za údajné pochybení při železniční nehodě u Nových Zámků byli suspendováni 3 tamní výpravčí. Dosavadní vyšetřování ukázalo, že vlak, který 27. června havaroval na přejezdu u Nových Zámků, jel po koleji, na které jen několik málo hodin předtím došlo k obnovení provozu po výluce. Fatálním selháním však podle slovenské drážní inspekce bylo, že nedošlo k zapojení signalizace na přejezdu mezi Novými Zámky a Dvory nad Žitavou. Řidiči osobního auta a následně i linkového autobusu tak na přejezd vjeli po průjezdu vlaku v opačném směru a po druhé koleji, aniž by to mohli tušit, se na ně z druhého směru řítil vlak skoro 100 km rychlostí. Tato nehoda si vyžádala 7 lidských životů. A teď ještě na chvilku předám slovo svému druhému já, které je zrovna v Praze na Hlaváku. Tak děkuju za slovo, tady jsem si všiml, že je na zemi nakreslený, kudy je J jako jižní část a S jako severní část. Je to fajn, ale stále nikdo zahraničním turistům nevysvětlil, že S rozhodně není South Section. Tak čau. Společnost ČSAD MHD Kladno převzala první část celkem 16 elektrobusů SOR NS Electric pro provoz kladenské městské hromadné dopravy. Nové autobusy dopravce nasadí hlavně na linky 603 a 606. V rámci zkušebního provozu se však elektrobusy objeví na všech městských linkách v Kladně. Ostrý start elektrobusů plánuje dopravce na září. Nákup souvisí s plánem města přejít postupně do roku 2030 na zcela bezemisní provoz a provozovat městskou hromadnou dopravu jen z elektrobusy. Což zní jako nelehký úkol, jelikož dopravce ČSAD MHD Kladno patří v síti PIT na spodní příčky žebříčku, co se kvality vozového parku týče. Společnost Railway Capital, která od prosince 2022 zajišťuje provoz na trati z Mostu na Moldavu v Krušných horách, má za sebou další incident v této lokalitě. Minulý týden totiž neznámý pachatel v Mostě poškodil a znehybnil přípojný vůz na bicykli typu BDTX. Pachatel odřezal a odvezl kabelové spojky dálkového řízení, napájení nebo otevírání dveří. Podle majitele firmy Jana Šatavy vznikla škoda zhruba 100 000 korun. Do Česka poprvé dorazila třídílná jednotka PESA Elf EU pro RegioJet. Na zkušebním okruhu ve Velimi nyní jednotku čeká série testů a zkoušek nutných pro schválení k provozu. Nové jednotky by měly v prosinci vyjet místo Arrivy na linkách S49 a na nové lince S61.
Ta původně měla spojovat Vršovice s Běchovicemi přes Malešice. Kvůli neexistenci železničních zastávek bude dočasně jezdit z pražského hlavního nádraží do Úval. Správa železnic společně s Libereckým krajem a Libercem vypíše letos na podzim architektonickou soutěž na stavbu nového přestupního terminálu mezi vlaky a autobusy v prostoru stávající železniční stanice. Plán tzv. Central Station počítá s tím, že mezi staniční budovou a ostrovním nástupištěm zmizí 3 koleje a v tomto prostoru vznikne autobusové nádraží. Stavba má začít do 5 let. Již tento týden vyjel turistický vlak Cyklohráček na svoje letní turné. Třetím rokem se s ním během července a srpna mohou cestující každé úterý a čtvrtek vydat ve 14 termínech do míst, kam Cyklohráček běžně nejezdí. Nově jsou na programu jízdy například do Žadce, Libochovic, Lužce nad Vltavou nebo Jesenic u Rakovníka. V pražské tramvajové síti probíhá i nadále mnoho výluk. Podrobně se jim věnuje i reportáž z minulého týdne. I nadále dochází k odklonu autobusových linek kvůli uzavírce silnice v Davli, Vlašimi či v Berouně. A nemálo omezení probíhá také na železnici. Tak slunko už mi definitivně zašlo. Já se tentokrát neloučím jenom s konkrétním dílem Expressu, ale rovnou s celou érou Expressu, která začala už v roce 2015. Za tu dobu se Expressy nějakým směrem vyvíjely, ale teď přichází velká změna. Já po více než roce končím ve funkci šéfredaktora Expressu a po mně to přebírá Michal, Václav a Honza, kteří přichystají již nový Express za 14 dní. Máte se na co těšit, bude to v novém stylu, s novou grafikou a já to tady můžu zabalit. Tak ahoj.